Kolem počítače v kufříku socialistického PP01 je v poslední době živo. Vznikají pro něj nové periférie, díky kterým pak vznikají nové hry. Konkrétně mám na mysli PP01 SD ROM, což je ROM modul se čtečkou SD karet, a novou hru Space Raiders. Počítač je na hry vhodný. Co bod, to barva, 8 barev, nejbarevnější ze socialistických osobních mikropočítačů, hardwareový scroller a možnost připojit až 1 mega ramky, což je vlastnost, kterou si přináší ze svého předchůdce, který mu byl předobrazem, což byl systém SM, kterému byly zase předobrazem systémy Intelu s sběrnicí STD Bus. Neblahé dědictví dob socialismu si sebou ale tyhle stroje nesou z minulosti. Toto je počítač, který vždycky naběhl bez problému. Po zapnutí vždycky fungoval, však jste taky mohli vidět, jak počítá Mandelbrotův fraktál. A to naprosto spolehlivě, dlouho a samozřejmě pomalu. Prostým skladováním se dokáže dostat do situace, kdy ohlásí ROM error. S počítači PP01 je zábava a je pořád na nich co opravovat. A ještě k těm krásným krytům na PP01. Možná máte počítač bez krytů a ptáte se, kde se ten kryt ztratil. Odpověď se skrývá v této krabici, odeslané z Bratislavy, směřované na katedru elektrotechniky do Mlýnskej doliny, taky do Bratislavy, odesílal učebné pomůcky Národní podnik z Banské Bystrice. A proč je posílal? Tato krabice, plná krásně originálně zabalených krytů, obsahovala tuto roušku. Posíláme vám zdarma kryty na mikropočítače PP01, které vám byly dodané v předcházejících rokoch bez krytou. Kryty nám preto nevracajte. Učebné pomůcky NP Banská Bystrica. Z toho vyplývá, že počítače se dodávaly zpočátku bez krytů a ty pak byly dodávány dodatečně.